Určitě znáte tak bývají různý zatuchlý, hnusný baráky, na kterých najdete jenom zavřené dveře, mříže, bezdomovce. A přitom ten prostor by se dal nádherně využít. Je tam, má to už obrovský potenciál, jako... Resuzová herna. V podstatě jde o to. S přátelema, kámošema, rodičema, sourozencema si dojdete třeba do Gajerových kasáren, tam toho je dost, tam by bylo prostor více než hromada. Odborník třeba z divce, DDM, jen oddílu resortovýho, při DDMku, by vám tam půjčil zbraň za nějaký poplatek, kuličky a to všechno. S tím všichni by se tam přišli, zastříleli si, zahráli si, pobavili se, pak přidali nějakou svačinu a přitom tom by vás to stálo malý peníze a zároveň byste poskytli báječný zázemí mý hromadě lidí, který se zajímá. Děkuju.